Tak co budeme dělat? Budeme si vyprávět strašidelné historky. Kdo začne? Hele, znáte ten barák za polem? Tam dřív bydlel nějaký chlapek, který mu jednou urupl v bedně a zabil tam nějakého malého kluka. To je nějaká trapárna zase. Já jdu. Mám pokračovat? Jo. Jo. No a potom oni šli k němu domů a on jim prej nějak utek. Chlapek ho našel a zastřelil, ale potom se ani jeden z nich už nenašel. Že zmizeli, vypařili se. Asi se někde zakecali zase. Já bych šel najít. No, tak jdem.
proč to děláš? Stejně tě dostanu. Jsi jenom jistý. Už musím jít.